Brzo ráno, 5:45, se připravujeme na odjezd. Těšíš se? Určitě. A tady Hanek si to chtěl. Ten s notama. Jak jinak? Ještě spějí. Anička s taťkou. A už je vzhůru i Anička. Těšíš se na dovču? No ovšem, že jo. Jako ne, asi nepojedu do Apropalsu. Máš všechno? Jo, jenže si mě nikam nevejde. Tak jedem sem. Protože sem nemůžu, protože se bojím, že by se zlomily. Tam může jen jedna a to je ta skládací. A pozor, kdo to dá? Náš Macek. Už je vzhůru i taťka. Ten jsem vzbudila já a táta. Tak už se dokončují poslední úpravy. Kuchyň je vyklizená kvůli rekonstrukci. Tak co se ještě musí udělat? Zastavit nějakého batěku tady. A to je to nejdůležitější. Co, řekneš nám něco? Jo, sorry, že se těším na dovolenou. Jo, ale sluší ti to. Jo, dík. Jo, hry. A pastelku taky podržím. Před chvilkou nám trochu sprchlo, ale to nám nebude vadit. Já mám tady hajánka, vyndala jsem se z takového košíčku, kde je díra, aby mi nebylo smutno a hajánkovi taky. Ale taky ti řeknu, že chci na dovolenou, protože Zorka Voděrková, moje kamarádka, co mi dala malou Berdulku. Já jsem jí dala jméno Berdulka a ona taky jede do Pavlova, ale nevím, jestli jede do hotelu pod hotelem Pavlov nebo do hotelu Pavlov. Takže se nechám překvapit, proto tam chci úplně nejdřív. A jsem ráda, že pořád máme Berdulku. Ne, promiňte si. Ahoj! Těšíte se na dovolenou? A proč se těšíš? Ahoj! Tak, tohle je náš byt, tady je náš kubíček, jak dospěl, tady je náš táta, montuje tu kola a náhodou naše milá maminka. Pozdrav! Tak, zase, tři, čtyř. Zase je pátek a mám toho dost, tak beru kramle. Je pondělí. Ze zády černý most. A pokud mi to jde jedna dolí, než minují hlavu, hodím Prahu za hlavu. Jedu jak Pražák, hlava mi hlava, mám jediný cíl a přede mnou je pálava. Už od dna jsem jako na trní, ta sladká píseň tak blízko zní. My máme rádi víno, milujeme krásné ženy. Jdem se rozloučit.
Je druhý den, jsme do podobré snídaně a chystáme se na kola. Tak, Aňo, je druhý den, viď? Ano. Jsme po dobré snídani a chystáme se kam? Na strašné kolo. Ale děti, chystáme se na kolo. Je to kolo nebaví. A tamhle, kde je máma? Je tamhle. Házíme lům na košem. Tak kam pojedem? Valtice, Třigrácie, Ježiš, jak je ta trasa, z Valtic, Randevu, Třigrácie, tak je tam nahoru Hraniční zámeček a přes Hlavny, nebo jak se jmenuje, Hlavny. Hlavy. Já nevím, něco nahl. Tak zpátky přes to pojedeme dolů do Valtic. Trasa kolem 17 km, to by měla Anička. Jednou jsme ujeli už 13. Jsme ujeli 30, ne? Nebo 20, nebo kolik? Jsme jeli 15. No, tak to by Ani jednou mohla dát. Jednou jsme ujeli, já, 33 Kdo hází? Maminka? Vypadně! Den třetí. Venku máme trošku ošklivo, ale to nám nezabrání. Jedeme na kola. Tentokrát se projedeme po přehradě Novomlýnské nádrže. Thank you.
Takže kolika to je jeden? Čtvrtý? Aha. Tak je čtvrtý? No, já se taky tak točím. No, tak dneska bych chtěla točit Anička, tak předávám kameru, foťák. Čau. Tak povídej, kam dneska se chystáme? Na loď. Na loď? Jo. Jo, kamže to jedeme, taťko? Do Hodonína, tam nasedneme na loď. Kuba. Takže jedeme teda na loď a pojedeme přesně po hranicích České republiky a Slovenska. Takže se vám přihlásíme z přístavu. Tak co, těšíš se na loď, až pojedem? Ne. Aha. Těšíš nebo ne? A zase to neroztahu, jo? Tady začneš, tady odsaď, jo? Takhle pojedeš. M a dolů, jo? Malčata, velký M. Tak. Super. Neroztahuj to zase do půlky písmene, do půlky velkýho písmene. Krásný. Nebo batuškavej. Výborně. Přečti si to. Malčata. Celý to přečti. Srdeční. No, tak. Super. Well, in the evening, when all my day's work is through, I'd call my baby, I'd ask her what should we do. I mentioned movies, but she don't seem to dig that, so she asked me, why don't I come to her flat and have some supper and let the evening pass by and hear some records on her groovy hi-fi. I say yeah, yeah, that's what I say. I say yeah, yeah. My baby loves me, she gets me feeling so fine. My baby loves me, she lets me know that she's mine. And when she kisses, I feel the fire get hot. She never misses. She gives it all that she's got. And when she asks me if everything is okay, I have my answer. Tak jsme to zvládli dneska, viď, Áňo? Bez kluku. Pum. Moc ne. Tak jsme byli na těch děvičkách, zvládli jsme to, no nevím, proti sluníčku, to asi nedám. Oh.
Fotografka naše. Krásný výhled. Pěná stezka, ušli jsme 7 kilometrů. A taky jsme se dozvěděli, že Berdia ještě má šanci. Tak se nám zlepšila nálada. Jdem na pohárek. Ale jsme bohužel bez kůku do zejčka. A já musím spát u mámy. Kdyby spala v té smrzlové postavě, tak by to bylo lepší. Tak tamhle jsme najeli k nádrži, tam kde je ten, kde jsou ty lodě. Takhle celý to Anička objela. Až po druhé straně, pěkně. A viděli jsme hejno kaprů. Tamhle jsme se dali mezlenou a pěkně jsme zmoukli. Promáchaní na kost. Tamhle už jsme jeli v dešti až domů. A je tam za věžičkou. Máme hotel. That's what I say, yeah. They say the whale swallowed Jonah out in the deep blue sea. Sometimes I get that feeling, the same old whale has swallowed me. Sunrise in the east goes down in the west. Sometimes I get that feeling, every creature needs some rest. I believe the whale got sick, that's why I have this blues. I do believe one day he will finally turn me loose. No, tak jsme asi dojeli. Tady je Pavlov a měli jsme namířeno někam tam na kapličku, vinařství u kapličky, znáte z vinařů. Ale dojeli jsme, protože jsem píchnul. Nevíme, co se teďkom bude dít. A co, Aničko, jinak si to užíváš? Jo. Kudy... Jako točíš. Kudy všude jsme jeli? Já to nemůžu říct, já se kontroluji bleska. On, jak byly ty kameny, jak jsme jeli v lese, tak my jsme nejeli z kopce, jeli jsme hezky po rovince, ale on pořád rychloval, tak se okontroloval, co mu je. Taťka mi teď hledá nějakou pomoc. Protože píchnul.
nám nakonec povedlo to kolo spravit. Spravil ho tady jeden nejmenovaný borec. A teď jsme se zastavili na hranolky. A na co? Na kolu. Let me tell you about a girl I know. She's my baby and she lives next door. In the morning when the sun comes up, she brings me coffee and my favorite cup. Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah, I love her so. When I'm in trouble and I got no friends, I know she stays with me right to the end. Ask me just how I know. I smile at them and say she told me so. Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah, I love her so. When I call her on the telephone and I tell her that I'm all alone, all I gotta do is count from one to four. I hear her in the evening when the sun goes down and there ain't nobody else around. Kisses me as you hold me tight. Zkus to. Ale myslím, že se ti nepůjde. Chceš tak to myslím? No, tak já mám dlouhý a velký nohy. Otáčíš se? Je to lepší pohledu. Osm. Ah, myslím, že lepší. Yo. When I call her on the telephone and I tell her that I'm all alone, all I gotta do is count from one to four. I hear her at my door in the evening when the sun goes down and there ain't nobody else around. She kisses me and she holds me tight. Says, "Daddy, it'll be alright." Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah, I love her so. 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 A je poslední den, tedy sedmý den neděle. My dneska odjíždíme, takže... Balení v plném proudu, Aně vyklízí svoji plnou postel. Já vyklízím skříň. Tady už se taky balí. Dojdeme si potom jenom na snídaní, nanosíme to do auta. Máš ještě něco v plánu? Mamko? Tak máme zbaleno, teď se chystáme na snídaní. Anička už je venku a poprvé vám ukážeme, jak jsme se vlastně měli a jak jsme tu snídali. Not a penny I can show. Said get off, get off, you railroad bum. And he slammed the boxcar door. Mm-hmm.
tak dneska nám končí dovolená. Pomalinku jdeme nakládat věci a za chvilku jdeme odjíždět. Zrovna přišla Anička. Pokoje jsou uklizený, všechno zbalený. Teď vám něco do kamery řeknu. Já jsem šla k pískovišti, takhle jsem spadla a šla jsem si umýt jablíčko. Řekla jsem to mamince a tačkovi a maminka řekla, že jsem hodně šikovná. A co Ani, jinak jsi užila dovolenou až jo. Na tu vrtulku? To byla super dovolená, viď? Víš, mě se nelíbila, kvůli tobě. No, mě se také nelíbila, kvůli tvýmu chování. Ale dělám si srandu, ona zoufá taky. Tak nic, jdeme nakládat. And my heart is filled with pain. I'm a thousand miles away from you. Všechno zkontrolované, vyklizené, nic tu není. Loučíme se s naším pokojem, hraniční zámeček. Těšíš se domů? Co myslíš? Moc ne. A jdeme se rozloučit. Dostali jsme klubovou kartičku. Tak ještě se nemusíš poutat, ještě uděláme zastávku ve vinařství a rodiče si koupí vínko. No, stejně už nemůžu z auta. Tak. Umřela na Berdulka předevčírem. Tak máváme hotelu. Ahoj. Na to někdy přijde. Tak co, tačko, máš víno, který jsi chtěl? Jistě, já mám vždycky víno, který jsem chtěl. Ale bych ho nechtěl, hlavně, že mi chutná. Tak jedeme dom. To je škoda. Teď nemáme ani za kým. A naše babička, ale má dneska narozeniny. Tak přejeme všechno nejlepší. Tak jedeme. Za babičkou. Pálavo, čau. Ahoj. Nobody
to see, but pretty young. Well,